Bláznivé období od Tří králů do Popeleční středy žili lidé po staletí zpěvem, tancem a obrácenými pořádky. Letos ale zažívají nejsmutnější čas fašanku či masopustu. Do toho masopustu se uložili staletí, že představí zemědělců, jejich praktiky zajistit úrodu, zajistit prosvět v hospodářství, uložila se do toho smíchová kultura středověku. No ale taky náboženský rok, jako ten faš to rozpustil období se muselo jaksi vejít do toho církevního roku a končilo všechno tím tou Popeleční středou. Fašank obvykle končívá masopustní obchůzkou, při které tančí šohej všech věkových kategorií mečový tanec pod šable. Fašančáře jej před více než 30 lety předváděli i v ulicích Antwerp. Já s gajdama a Staňo s tým rožněm s klobáskama a šli jsme tehdy, to bylo v době totality, kolem pohřebnictví. Ten Staňo se tak zadíval, ten náš gazda, do toho pohřebnictví, kde byly ty krásné rakve, věnce. Já nevím, ozdoby. A říkal, Pavle, podívej se, radost umřít. Letos se ale ani basa pohřbívat nebude a dřívější nejveselější období roku, které tradičně končívá Popeleční středou, naváže na půst. Ten by lidé měli držet až do Velikonoc.